Sky Destroyer, hra na NES. A vůbec netuším, co to je. Mám takový pocit, že by to mohla být letadlovka. Ejej, vypadá to hůř, než jsem čekal. A je to asi letadlovka. Letí tam letadlo. Tak jediné volby jsou tady... Jeden, dva hráči. Tu už hraju. Nehraju. Já s tím nehybu vůbec. Jsem to nemohl dál prodlat. Můžu dát bomby a střílet dopředu. A stačí držet. Ale bomby moc často nepadají teda. To jsou nějaký torpéda nebo co? Ježiš, tady je špatný ovládání, já nemám invertovaný ovládání a když dám dolů, tak jedu dolů. To nedopadne dobře. A teď nikdo nic nedělá. A už dělaj, už střílej. Což poletím úplně hodně vysoko, tak doletím maximálně sem. Vidí to. Už. Loď, aha. Protože zmizela, jsem si chtěl sejmout desky tím. Že to takhle hodí. A sakra. Ono to odplave, já jsem taky zaplaval trošku. Tak já mám takový pocit, že tohle bude taková jednorázová hra, že tady nebude nic jiného než jenom tohle, ale třeba se pletu, třeba je tady 150 levelů a 20 busů. To tady můžu takhle letět rovně? Hele, něco jiného se děje, jsou ty červené letadla. Hele, oni padají. Začíná to být promakaný. O, možná jsem to přecenil. Jsem zase jinde. Dokonce se změnilo prostředí. Proč mi to střílí takhle pomalu? Co to má znamenat? Já musím najednou mačkat. Když držím, tak to dělá tohleto. Tím nic netrefím. Padá, padá, padá. Se to stížilo, jo. A co tyhle ty bomby? No, torpéda, divný, že to hodím takhle rovně dolů a ono to jede. A, lodě. Nepomně, jaký stříl, já jsem ji dostal. Super. Mě zajímalo, jestli do dalšího levelu se dostanu tím, že tady je zabijím. To asi ne, protože předtím jsem je nezabíjel ke konci. A nebo jestli prostě tady mám čekat. Ty budu takhle čekat. Až bude další level. Asi se střelej. No, uvidíme. Co je tady jako za cíl, kdyby mi to aspoň řekli? Ježiš, to byla do pěkná letka. Kdybych si líp nadletěl, tak bych hezky všechny sejmul. Oh. Noc, jo. Svítící letadla tady lítají. Ne, neměl jsem k němu chodit. Já nevím, jestli do něj můžu nabourat, podle mě. Takže jo. Ale teď už bych spíš zase řekl, že ne. Takže zatím jsem se tady zabil jedině sám. Když jsem skočil do vody. Co to bylo? Asi nebylo ve hře, nějaký takový výkřik jsem tam slyšel. No takže už jsme ve třetím nebo ve čtvrtým. O, boss. Boss ještě, já padám, padám, padám. Ještě jsem hodil torpédo. Ale ono to zase není úplně tak nepropracovaný. Dokonce ten boss tady je, dokonce když mě zastřelili. Tak padám a ještě můžu hodit torpédu, abych čekal, že hned bouchnu, že jo? Zajímavý. No, takže zase úplně blbost to nebude. Tady nevím, proč nemůžu si vybrat dva hráče. Můžu zmáčknout jenom start.
No, tady je to asi jednoduchý, že můžu střílet tím, že jenom držím. Že to automaticky kropí. Takže tyhle ty letadla mě nezabijí, zabijí mě jenom střely. Takže na to můžu tady všechno vykosit, ale je zbytečný to kosit podle mě, protože to je jenom na body. Tady jde hlavně o to, abych se dostal dál. A tím se dostanu do dalšího, jako, že to přežiju jenom. Šavej, nebudu nic dělat. Oni se po mně budou střílet, nebudu mít body. Ale do dalšího levelu se podle mě dostanu stejně. Hele, zase boss. Jsem ho minule nezabil. Co už ho teďka zabiju? Jsem ho ustřelil křídlo. Tak teďka ho už asi nezabiju. Ještě si vyhodím bombu. No, jsem ho chtěl zkusit. To asi teda nebyl boss, nebo já nevím, co to bylo. No, byl. Ještě budu čekat. Teď mě nemůžu trefit, ne? Jestli střílej jenom dolů. No, jsem v dalším, jo. Nikoho jsem nesestřelil, ani bose jsem nezabil, a už jsem dál. A když tady nebudu nic dělat, jenom se takhle hodím bombu. Tak co? Stane se něco? Dostanu se prostě dál? Takže celou hru můžu proletět tím, že budu tady takhle nahoře a nic nedělat, jo? To se mi nezdá. Zkusíme to schválně. A tebe dostanu, ty parchanté! Asi nedostanu. Já mám pomalý střílení, tak... On mi trhnul. Já jsem si nevšiml toho, oni střílejí nahoru, aha. Jsem si nevšiml toho, že mi sebrali automatiku. Pomalu mi to střílelo, tak jsem ho nemohl pořádně sejmout. Navíc už jsem myslel, že jsem třikrát mrtvej a jsem furt žil. Radši pryč od nich. Mě zajímalo, jestli on tam přijede ještě poškozený. Nepřijede poškozený. Mě to zabíjí ty nepřátelský střely, až když to vybouchne. Ten výbuch mě zabije. Já jsem ho dostal. Tohle další. Znova. Co to tady lítá? Jo, to je mrtvý letadlo. Tak teď se stmaví obrazovka. Tak to je jenom na body ten boss. Nebo aby mě ohrozil, jo. No dobrý, že je tady velká letka. To je zase ta, co jsem minule minul, ne? Hodíme si bombu. Takže já je tady zabijím jenom proto, abych měl body. To dělat nebudu, schválně poletím míru milovně. Tyhle typu vypadá, že nestřílej nahoru. Hodíme si bombu. Tam jsou dole nějaký lodě, já je vůbec nepotřebuji vidět. Občas tam nějaká přijde, to je asi tak jenom kvůli bodům. Ty lodi ale střílej nahoru. To se mi nelíbí, tenhle se mi taky nelíbí, už ho nebudu zabíjet, když vím, že to jede tady dokola. Aha. Já ho sice zabíjet nebudu, ale on mě jo. Ale on odlítne, že jo, to už víme. A teď bych se měl dostat dál, podle mě. Ježíš, boss. Nebo to není boss, no. To velká letadlová věc. Wow, mě dostal. Ještě poslední záchvěv můžu vyhodit bombu a jsem zase tady na začátku. A teď nevím, jestli jsem to projel dokola. A nebo jestli, když jsem umřel, tak začínám zase tady, což jsem nezačínal, že ne? Předtím. To by bylo jako všechno, jako celá hra tohleto, jo. Už jsem ji otočil. Jsem ho netrefil, loďáka. On ujel. No já zase střílím rychle automaticky, protože... Já myslel, že jenom v prvním levelu a když to otočím, tak už zase ne. No ono... Už zase jo. No, takže já je takhle ještě jednou to zkusím otočit. No ale jestli tohle to je celá hra, tak tady není už co vymýšlet. No. Jako boss.
Čili střílí naváděcí střely po mně, nebo ne naváděcí, ale směrem na mě. A dokonce i... Je ostrov! On predikoval tu cestu, kam já pojedu. Normálně. Já chci na ostrov, takže já budu teďka u vody. Chci najít ostrov. Nevím, jestli mi to vyjde, protože všichni po mně půjdou ze zhora. Ale jestli jsem to teda otočil, jo, jsem už od začátku, tak by ten ostrov měl být i tady na začátku, že jo? Když to je ten samý level. Nevím, jestli ho teda tímhle způsobem najdu. Já je vůbec nemusím zabíjet, já mám 0 bodů. Teď si to ověříme v praxi. Tady je loď, která mi ujede, že jo? Co to tady po mně ještě je? No, se tam ukázala loď a odjela. To jsme viděli i minule. A pak se tady objevil ostrov. A něco na něm jezdilo, nebo se tam něco dělo. Ne. Tyhle po mně nejdou. Ty střílejí jenom dolů šikmo. Žádný ostrov tady nevidím. A už jsem dál. No, tak minule. Že by to bylo tím, až že to otočím, to se mi nechce věřit. No a jedinou loď, kterou jsem tady viděl, byla ta, co se ukázala a hned zdrhla. Nevím, co to mělo znamenat. Občas. Když budu držet bomby, tak cípnu. Tak je to samo nehází. Samo to střílí, ale bomby to samo nehází. Musím mačkat. Já si pak spletu ovládání a zalomím to do vody místo, abych šel nahoru. Prosto jasný. Uá. Nahoře bych byl v bezpečí, ale já jsem viděl jednou ten ostrov a už ho chci najít. Ještě mi to střílí furt rychle. Tady zase něco, nevím, co tady je. Co tady po mně střílí, ten zase zdrhne. Loďář. Nevím, co to mělo znamenat. On letí na jednu stranu, ale zatáčí na druhou. Trošku maté. Ale loď. Trefím. To bylo přímo na ní, asi je daleko. Co to má znamenat? A nebo když jako letím nahoru, že je to jako dopředu? Nepřibližuji se k těm lodím? Takhle, pokud to tak je, tak se k ním nikdy nepřiblížím, když jedu tady dole. Že by to byla nejnižší rychlost. To bych měl někde ukázanou rychlost, abych věděl. Ale to je blbost. Letím takhle nahoru. Nebo takhle dolů. Podle mě stejná rychlost. Nemám to podle čeho poznat. Možná podle zvuku, ale to bych si to musel dát víc na hlas. A nebudu to teď tady řešit, protože by to stejně nemělo žádný vliv určitě, akorát bych cíp. Já to chci otočit a najít ostrov. Zase nějaká loď. Zase zdrhne. Co když já teďka vyletím nahoru, abych ji jako dohnal nebo něco s tím udělal? Já se podívám, jestli jsem ji objevil. Paradise. No, už mi to nestřílí. Co to je za super rychlou loď tohleto? No, 0 životů, tak to asi neudělám. Já si myslel, jaký krásně sejmu. On střílí tam, kam já chci jít. To je takový šmejt ten nebos. No, tam bude asi nějaká ta loď, že jo, která mě hned zabije. Nic. Ale ta dílka se mi vyhnul. Tak teď by to mělo zesvětlat. Měl pomalu... Hele, už mi to asi střílí rychle. Měl by asi pomalu přijet ten ostrov. A už mi to asi střílí pomalu.
Tak kde jsi, ostrove? Doufám, že se ukážeš. Já půjdu radši mimo dosah těch letadel. Sakra. Moc nejde mimo dosah. Oni na mě chtějí šahat. Tak ostrov, kde? Doufám, že to nebylo podmíněné tím, že zabiju toho nebose. Sakra, ono to nemá, ono to má trošku setrvačnost a tady nemůžu manévrovat tak, jak úplně chci. Se zdá, že ten ostrov nejde. By tady měl dávno být. Mě zabijou, oni mě zabijou. No to je loď, blbá loď, třeba jí mám sejmout. Jak mám asi sejmout, to je normální. Ještě, hele, ostrov, už je to tady. Hodím tam raketu. Ne! Tam jezdí nějaký tank potom. No tohle teda. Nová a tentokrát jinak. Takže víme, že ostrov bude až pak. Takže já budu tady hezky bezpečí nahoře. Budu si tady plejtvat benzín. Tady mě nic neohrozí, že jo. Nepotřebuji vůbec body. Nestojí akorát životy potom, když po mně něco vyjede. Lodě taky nejezdějí a pokud jo, tak až v nějakém třetím levelu. A jsou strašně rychlí, takže nemá smysl na ně vůbec útočit. Kdybych je dostal, tak by se stejně stalo to, že mě zabijou. Kdyby se stalo to, že mě zabijou. Nebo by se stalo to, že je vůbec netrefím. Jo, takže teďka vyzkoušíte střílet na mě nahoru. Asi zkoušejte, ale mně je to jedno. Co má být tohleto jako zahratelnost, mi řekněte. Pokud hráči nejde vyloženě o skóre, tak tady pojede takhle do ničeho. Jenom aby se dostal dál a viděl něco dalšího, viděl, co ten ostrov vlastně tam má znamenat. No, moc tomu nerozumím. To není moc záživný. A když chci, aby to bylo záživnější, tak půjdu sestřelovat ty letadla. Což je trošku záživnější, ale spíš bych řekl, že je to o ničem taky. Tady můžu jenom vyhejbat. A hlavně riskuju život, že mě tady něco zabije. Ne, ne, ne. Takže 0 bodů, pořád jdu dál, teď se setmí. Nebo začnou nejdřív červený a pak se setmí. Červený letadla. Já nemyslel tohle červený letadlo. To jsou normální tady, co to pod mě tady šije dole? Loď vzadu, ta po mě přece nemůže šít. Jak to? Když to ještě nemělo vybouchnout, to mělo proletět normálně. To je jenom proto, že jsem opustil svoji bezpečnou zónu tady nahoře. No, už mám zase život v háji, do prčic. Potřebuji ty životy. Potřebuji životy. A taky se vyhejbat a koukat, co se tady děje. No, nejlepší vyhejbat se nahoru dolů, jak tak koukám proti tomu nebosovi. No, tak teď jsou tady červený, teď se setmí. Tady je ta velká letka. Tu bych mohl někdy zkusit sejmout. Oni ani nestřílejí, ty tupci. Počkat, ta červená letka, není to něco jako, že ve střílečce, když zabiju jednu letku, že mi z toho vypadne nějaký bonus? Tyhle ty střílej. A jsou tady celý level, ale ty červený, to byla jenom jedna letka, která nestřílela. Jenom tam prolítla a nic. A pak už jsou zase modrý. To je podezřelý. To bych měl sejmout. Hm. Nebude tady taky červená letka. A já myslel, že tam, byl potom, že tam byly potom normálně červený a lítali místo těch modrých takhle hodně.
Že bych si dal radši prst na knipl. No, po mně asi ještě něco ze zdola. Se tam půjdu podívat, zjistím, že je to loď vzadu. Zase mě něco zabije. Protože tyhle zase nestřílely. Ne, to nebude, z těch červených nic nebude, to je jenom mě tady matou. Červený. Zkusíme sejmout. Ale tady je ta letka jiná. Jedna mi ulítla. Do prčic, mohl jsem to zjistit. Tak teďka už je to podezřelý. Teď už nebudou červený. Tak to bude opravdu něco zvláštního. A když je sejmu všechny, kolik mi dávají tyhle body? 1100. 1300. Tak skóre asi není rozdílný, takže, ale v něčem ten rozdíl být musí. Mi to něco dá. Počkat, ono mi to možná dá jenom to rychlé střílení. Možná, že jsem je někdy sejmul už. No, uvidíme. Snad uvidíme někdy. Ne, to mi nedá rychlý střílení. Nebo dá. Nechte mě. Tady už bude to, co tady hledám, ten ostrov, že jo? A tady už bude ostrov, co to? No jo, zase jdi se tam podívat, že jo, takhle trapně blbě úplně, když tady bude jenom loď. Ten, no, můj životu. Ten ostrov bude až daleko dál. No, tady zase můžu střílet rychle. Nevím, kde jsem to vzal. Kde jsem umřel, to je ale nesmysl. Jas. Hodil jsem tam ještě raketu. A sejmul jsem ho. Já jsem ho sejmul. Celý ostrov. Já žiju. Scéna 2. Druhá scéna nějaká. Já jsem se někam dostal. Nebylo to už předtím. Já si nic nenapisuje. Já se napíše jenom, když umřu. No podle mě je to zase znova. Ale teďka mě zajímá úplně nejvíc zastřelení té letky červený. No, tam dole se prohádějí lodě, já tam nejdu. Zkoušel jsem to dvakrát a dvakrát jsem umřel. Takže nechci jít, tyjo, to kosí. Já se asi dál nedostanu, tady je to nějaký zlý. Možná kdybych je trošku vyděsil tou střelbou, tak by to odpudilo, ale to asi ne. Děje se tady nějaký ostrov zase. Hele, letka. No tak tohle nemůžu v životě potrefit všechno. No, skoro, dva mi ulítly, sakra, tak to ne, musím chcípnout a znova. A sejmu tu první jednoduchou letku. A už mi zase nestřílí. No podle mě to neudělá žádný zázrak, ale maximálně. Buď mi to dá nějaký bonus, což si taky nemyslím. Ale podle mě mi to zapne rychlý střílení, protože respektive mi ho to nevypne. To je asi tak jediný, co bych od toho čekal. No, ten boss je pořád stejný, dokonce stejná barva. No jo, já jsem věděl, že tak dopadne. Game over. Takže jdu zkusit sejmout tu letku. Červenou. Červená letka. Tady musím počkat. Scéna první. No je potom otázka, jestli se to vůbec dá dohrát. To může být scéna 255 a to půjde dokola. A dostal jsem se aspoň do druhého, takže protočil jsem to. Na začátku jsem si myslel, tady ještě nestřílet. Takže to bude jenom tenhle ten první jakoby level, ale on to asi není level, to je prostě první část nějaká dokola. Nakonec není. No, oni začali střílet, ale teďka střílej ještě jenom šikmo dolů. No, lodě střílej nahoru.
To je tam zase ta loď, která nejde trefit, protože je daleko. Turboloď. No a co já tady s tím vymyslím? A tady nevymyslím nic, já si tady prostě jenom nabírám body. Čekám na tu letku, kterou musím zkosit. Teď určitě bude. Tak jde. Tady. Jak to, že není srovnaná? Tohle netrefím. Já to trefil. A co? A nic? Nesebralo mi to střely, jak jsem říkal. Ale nevím, jestli tady v tom zesvětlení mi to normálně střely sebere. Takže zase nic nevím. Takže já se tady zavraždím. Já se zabiju. A tady, jak to zežloutne ta obloha, tak schválně, jestli mi to sebere tenhle ten automatický kulomet rychleji. Tak, teďka nemusím nic dělat, že jo, teďka tady můžu zaletět takhle sem nahoru a úplně tady čekat nemůžu, ale teď ze začátku asi jo. Skválně zkusím nic nedělat, jo. Co to udělá, jestli si to se mnou poradí nějak a nějak mě to vyřeší, anebo ne. Asi myslím, že ne. Aspoň, oni totiž teď nestřílejí, potom začnou střílet, ale jenom dolů. A to mě taky nevyřeší, ale až potom začnou střílet i po mně, nebo ten boss tam přiletí. A jo, boss mě vlastně vyřeší, sakra. Už je tady. No, furt mám rychlý střílení. Takže boss tady bude chvíli otravovat, pak ho to přestane bavit, odletí. A přiletí letka. A když ji nesejmu, tak schválně si mi seberou ty střely. Tak. Teďka ještě taky ne. Někdy to letadlo vybouchne, někdy padá dolů. A mám takový pocit, že padá dolů jenom když ho sestřelím, když je úplně mrňavý. Tyhle velký vždycky bouchnou. Teď si to nemůžu ověřit nikde. Tak tady poletí červený určitě. Mám furt rychlý střel. Tak. No. Já kdybych se nehejbal, tak oni by tu letku drželi v jedné lajně, ale jak jsem se pohnul, tak oni se začali objevovat o ten pohyb zase dál. Tak ty to zežloutne. Seberou mi střely, že jo? Jo. No, takže já jsem to uhodl ještě předem. No, takže to jsou ty střely. Když zabiju červenou letku, tak mi nezničí, nebo neseberou rychlo pahu. No, chci ještě vidět nějaký padající letadlo. Ještě malý ještě. Už, jo. To už je moc velký. Ještě jedno. Už je moc velký. Nebo jestli je to náhodně. Jenže s tímhletím nestřílením něco trefit. Vypadá jak lyžař s chvíle má to letadlo na křivo v dálce. No takže to je všechno. Možná tam může být ještě něco dál, zatím ostrovem, ale kdybych to třeba po druhý otočil, takže by místo ostrovu tam bylo něco jiného, moc se mi tomu věřit nechce, podle mě to bude úplně stejný. No, takže... Hele, počkat, teďka oni tady letějí a já je nezabiju. A budu mít pořád malý střely, že jo. To už se nezmění. Se to změní až pak zase v prvním levelu. V tom prvním prostředí. Těsně nad vodou. No, takže to je všechno, podle mě. Protože... O čem tato hra je? Máte letadlo a máte se střelovat ostatní letadla, silný letadla, lodě a ostrov. A to jenom kvůli tomu, abyste dostali body. To je celý. Jako zbraň mám kulomet, který střílí rychle
a bombu, respektive asi torpédo, který můžu sestřelit nějakou blízkou loď, která, když je blízko, tak jezdí docela rychle, když se mi to povedlo. A když je daleko, tak nejde trefit. A nebo s tím můžu sejmout ten ostrov. Já jsem ještě pořádně ani nezačal, nezbyzela ta úvodní animace nebo ten zvuk. A už mě se střelili. No a to je celý. Tady nemá smysl podle mě tuhle hru hrát, protože pokud v dalších scénách, dostal jsem se do druhý, se nedějou nějaký nový věci, tady se můžeme podívat, co nám to ukáže speciálně. Ale to vypadá jako ponorka. No, tak ponorka se tam objevila, no, to je to samý co loď. To jsou dva ostrovy. No, tak ono to možná bude ještě trošku komplikovanější. No, takže on může, takže tam bude víc ostrovů, dobře. No. Takže ještě nějaký nový obsah by se tam objevil asi. Takže možná to jde i dohrát, když se tam třeba 5 scén nebo 8, tam bude víc ostrovů, občas se objeví ponorka, pak se může objevit ještě něco jiného. Takže to asi jo, takže nápaditý to určitě je, jsou tam různý zajímavý cíle. Ale chybí tam smysl té hry. Smysl je jediný v tom, sbírání skóre, to neberu jako smysl hry. Ale dostat se do další scény a tam něco uvidět, to je celý smysl hry. Možná tam něco uvidět. No, já jsem se dostal do scény 2 a tam jsem nic nového neviděl ještě. No, to furt to vypadá, že tam chodí kráva, ale to bude určitě nějaký tank na tom ostrově. Kráva by asi nestřílela, no, teď to sejme. No, to ani nesejmu. Možná ještě daleko od toho ostrovu, měl ještě se přiblížit trošku blíž. No a největší chyba je podle mě to, že tady můžete... Je nejbezpečnější stát nebo držet se nahoře v horní části obrazu, tím přežijete nejvíc nebezpečných situací, krom toho po vás tolik nestřílejí ty lodě a pokud jo, tak aspoň máte větší šanci se jim vyhnout těm střelám. Je tady pěkný, že když mě zasáhnou, takže nevybouchnu jako ve všech hrách, ale začnu padat, už to teda nemůžu zachránit, ale ještě během toho pádu můžu buď něco sestřelit, anebo vypustit torpédo na něco. Takže to je super. No ale jinak ta náplň hry, jak říkám, to je nuda. Sestřelovat furt dokola ty letadla, který furt stejně vlastně lítají. A sestřelovat je jenom proto, abych měl body, protože já je tam nepotřebuji vůbec sestřelovat, kromě té červené letky, která mi dá zase rychlý střílení, ten rychlej kulomet. Tak to jediný asi má smysl. Je dobrý, že když ta červená letka vylítává, tak je dobrý, aby člověk se nehejbal a nechal jí všechny objevit, všechny ty letadla červený. Protože pak je z toho souvislá řada letadel, který jdou lehko sestřelit. Ale když oni se objevují v jednom místě v obrazu a já s tím obrazem popojedu do strany, možná i nahoru nebo dolů, tak oni se objeví zase v tom stejném místě na té obrazovce, ale ne v tom světě. Takže tím si můžu tu letku úplně rozházet a pak se těžko sundává dolů, když nemá tu svoji formaci. No, takže podle mě hra hlavně jenom o skóre. S tím, že nabízí i nějaký obsah dál, ale když vás nezajímá skóre, jenom číslo. A chcete se dostat jenom dál, tak je to hrozná nuda, protože když se chcete dostat dál, tak tam nebudete blbnout mezi těma všema střelama, ale budete někde nahoře, v bezpečí, kde je větší bezpečí teda. Abyste to přežili co nejdál, no a to je pak o ničem. A když pak člověk už tu hru třeba celou zná a ví, podle mě tam nebude nic úplně originálního dál v těch dalších scénách. Bude tam víc ostrovů třeba. Já nevím, co by tam mohlo být ještě. Napadá mě třeba vzduchloď, ale to tam podle mě nebude. Tady je ponorka, tam byla loď. Moc velký změny tam podle mě nebudou. Třeba tam budou 3 ostrovy potom. No, pak to napíše buď Game Over, což si myslím, že spíš ne. A spíš to napíše zase... No, nevím, co by to mohlo napsat. No, připojit se nedá. A zkoušet to tady 10x otočit, to se mi teda nechce. Ani by se mi to nepodařilo, protože potom už ty nepřátelé střílejí docela dost. Mohl bych to ještě zkusit, ale hlavní problém je, že je to nudný. Když se člověk trochu může zabavit tím sestřelováním nepřátel, to jo, to je fajn. Ale pak umře.
A když chce bezpečně doletět co nejdál, tak je to nudný. A i to sestřelování je nudný, protože nemám k tomu motivaci, proč bych je měl sestřelovat. Oni mě neohrožujou, nebo mě ohrožujou víc, než když jsem jinde. No tak. A ani je zabít nemusím. Kdyby tam bylo udělané třeba to, že jich musím zabít, nevím, 10 letadel, abych se dostal dál. To už by bylo, to by stačilo. Úplně jednoduchá věc. A úplně by to změnilo celý ten smysl hry, protože bych měl už motivaci je sestřelit. A nejenom tam čekat nahoře. No. Jenže to tam není. Tady stačí čekat. Takže to myslím, že to z téhle hry stačilo na 35 minut jenom. No. Škoda. Čekal jsem, že si zahraju víc. Takže jdeme vylosovat hru na příště. Nejdřív tuhle tu odstraním, ale nejdřív odstraním sebe. Ale musím to udělat speciálně, ne jako minule. Takhle se tam hodím dvakrát a pak se vypnout. Já totiž, když vypnu tu kameru, skreju ji, a pak ji tam zapnu znova, třeba jinde, tak se mi ten obraz o něco stmaví. A takhle, jak to vypínám, zapínám, tak on se furt o něco stmavuje, stmavuje, stmavuje. Mění se tam expozice, nastavení expozice, nevím proč vůbec. To je šílená kamera. Samozřejmě hodnocená jako nejlepší pro streamery ve Full HD. No. Nebo jedna z nejlepších. No. Absolutně nesmysl. Sky Destroyer, odstraním řádek. Vezmu si platformy, kopírovat, nastavím to. Takže z jaký platformy budu hrát příště? Hrací automaty. Tak to bude zase kratší hra. Ne, tohle nechci, tohle je teďka, co jsem hrál. Já chci tohle. Hrací automaty. A co to bude za hru? Equites. Tak to vůbec neznám, ani mi to nic neříká. To nezní dobře, když mi to nic neříká, přitom jsem všechny ty hry hrál. Tak ještě dáme nějaký náhradníky dva. Kung Fu Master samozřejmě znám. Jsem hrál na automatech i na reálných kdysi. A potom, jenom protože jsem chtěl překonat kámoše, tak jsem to hrál 10 hodin v kuse. A trénoval jsem to, než jsem ho překonal. A Black Tiger, velmi oblíbená hra, mně se vůbec nelíbí. Takže příště zkusíme tady tu nějakou divnou, neznámou hru a bojím se toho. Protože, jak říkám, když jsem to neznal, když mi to nic neříká, asi to bude mít tak 3 barvy a nevím. No. Jinak můžete se podívat tady na můj web. Je tam seznam videí, můžete si tam pořídit i nějaký odměny a hru na přání například. No a já se jdu připravit na Equites, protože to budu hrát hned teď.